doktora nám platí, všechno. A co? A oni to mají zadarmo státní země. Ale není to na mě, ale. Fréři, vemte klacky a běžte na ně. To ne, ale radši budete krást krámu. Radši budete krást krámu. A takovýhle ramena. Jsem zloděj, ukradl jsem si krámu. Ale abych šel a udělal něco s tím systémem, to neudělám. To budu držet hubu, zadávat tamhle za rohem. Ale to musí všichni, nejenom já. Ale neuděláš si nic. Přečti si, dej si portál a co udělal Havel. Ten rozdělil republiku, Havel to na Klauze a rozdělil ji Havel. Taky říkal, že ale to chválej. Ale to chválej. Ale 3 dny a byli horší jako komunisty. Ale kam jdeš? 3 dny dělali smutek. Ale špatný. Ale dobrý, stačí to.